vám to mám říct? Co je, tati? Už poletíme? To bylo naše letadlo? No, to bylo naše letadlo. A ještě se pro nás vrátí? Ne, oni se pro nás nevrátí. A musím říct, že jsme bohužel ten let propásli. Oni nás volali, ale my jsme to neslyšeli. A odletěli tedy bez nás. A dovolená tady musí být zrušená. O ne, tati, my chceme letět. To přece nemůže být pravda. Naše dovolená zrušená? O ne, co budeme teď dělat? Ještě nějaká jiná možnost? Třeba příští let? No já se hned zeptám, ale pro teď je to tedy takhle. O ne, to snad není možný. Teď musíme zůstat tady v Playmobil City. Já už jsem říkala ve školce, že jdeme na dovolenou. To nemůže být pravda. O ne, to není možný. Mami, my musíme zůstat doma. To není možný. Určitě nenajdeme žádný řešení a budeme muset zůstat doma. Prosím vás, uklidněte se. Dobrý den, my jsme tu ještě jednou Dvořákovi. My jsme propásli náš let a není tedy ještě nějaká možnost odletět? Prosím vás, naše děti jsou opravdu smutné a nešlo by to ještě nějak zařídit? No, tady ještě za 4 hodiny je jeden let, ale ten je přece s přestávkou. No, mohli bychom vám nabídnout ten let, ale je to tedy se zastávkou? No, to vůbec není žádný problém, i když to bude tedy trvat déle. Vaše zavazadla taky ještě nebyla odbavená, takže je to všechno v pořádku a můžete tím dalším letem. No, a já myslím, že ty děti budou mít i radost z téhle zastávky. Děkuju mockrát. Tak, doufám, že se to podařilo zachránit. Děti budou mít určitě radost. To je opravdu skvělá zpráva. O, tati, to nemůže být pravda, já nechci zůstat doma. Já jsem se tak těšila. A nikdo nebude muset zůstat doma, protože jsme našli jiný let. Hurá! Hurá! Letíme! Hurá! Hurá! Tak, děti, a trošku tiše jsme na letišti, tak se chovejte. A dneska budeme letět dokonce 2x. Taťka, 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 ty jsi ten nejlepší. Hurá, a už můžeme nastupovat, hurá. Já chci sedět v okýnka. Tak, tady Dvořákovi 5 lidí. Tak, už můžete nastoupit. Já chci sedět u okna, já chci sedět u okna. Všichni tady ty sedadla jsou u okna. Nebo jsi slepej? Já chci sedět u okna. Tak, Emi, chceš se posadit tady? Do té první řady? Jo, třeba. A už letíme? Už letíme? Ne, ještě stojíme. No, ještě se vůbec nic neděje. No, dobře. Tak, pane Dvořáku, můžete se taky posadit. Tak, dobře. No, kdybyste jenom věděla, co máme za sebou už dneska. Opravdu si tu dovolenou zasloužíme. Tak se tady posaďte a užijte si let. No, já se cítím nějak prapodivně. Ještě nikdy jsem neletěla. Možná, že to je z toho letadla. Tak, prosím vás, všichni poslouchejte. A tady je váš kapitán. Připravte se na odlet. Připravte se na odlet. Mami, já jsem vůbec nerozuměla, co říkal. No, často tomu člověk nerozumí, ale z toho si nic nedělej. A už jedeme, vidíte? Už nastartovaly motory. A teď jedeme nahoru do výšky. Dosáhli jsme právě výšku 10 000 km. Za chvíli budu procházet uličkou a vezmu si vaše objednávky na jídlo. Tak, my si vezmeme jedno vegetariánské menu a jedno dětské. Já bych chtěla velkou zmrzlinu a jednu čokoládovou a palačinky a ještě jahodovou zmrzlinu. No tak to už snad stačí. A Juliáne, co ty? No, tak ten už usnul, tak půjdu dál. Tak a pro tebe vegetariánské
Menu nebo dětské nebo s masem? Raději bych možná měla něco sníst. Možná, že to mám z hladu, že mi tak není dobře. Já si vezmu to dětské menu. Martine, ty už spíš? Juliane, ty už taky spíš, že všechno propásnete. Tak, Hanko, a jak se ti to líbí? Super, viď, v letadle? Mně se to tak líbí v letadle, trošku se to třese, ale ten výhled je úplná nádhera. No, chtěla bys ještě něco napití? Ne, děkuju. Jak to všechno s ním? Tohle dětské menu je opravdu obří. Já to vůbec nesním. Juliane, Juliane, co tomu říkáš? Jak se ti líbí v letadle? No, já myslím, že tvůj brácha spí. No, pořádně chrápe. Nechceš tohle jablko? No, mám ráda jabka, ale teď mě opravdu bolí břicho. Ale když to tátovi řeknu, tak se hned bude vyptávat, co se mnou je. Jo, ráda si dám, děkuju. Mám ti ho ještě nakrájet nebo tak? Ne, ne, já ho takhle sním. Doufám, že jste spokojeni s naším výběrem jídla. A teď si ještě chcete určitě trošku odpočinout, takže stlumíme světla a let bude trvat ještě pár hodin. Tady všichni spí. Julian, mamka, taťka, no všichni spí. Dojdu si na záchod. Oh, nikdo tady není? Teď už se cítím o hodně líp. Hanko, všechno v pořádku? Jo, já jsem byla jenom na záchodě. Všechno dobrý, tak se připoutej. Už se cítím o hodně líp. Možná, že to nebyl strach z létání, ale ta včerejší pizza. Co to je za smrad? Co to je? Proč to letadlo tak smrdí? Pomoc, pomoc, já musím ven. Tady to strašně smrdí. Co to je za smrad? A zůstaňte všichni v klidu. Co se děje? Vy to necítíte? Tady to strašně smrdí. No, máš pravdu. Nějak to tady opravdu zapáchá. Mami, mě je hrozně špatně. Když otevřu dveře, Mami, co to je za smrad? Já jsem z toho úplně upadl. Co ti je, Juliane? Mami, ty to necítíš? Co se tam vepředu děje? No, něco se záchodem. Co se tady pro boha stalo? Dámy a pánové, toaleta je mimo provoz a nesmí se používat. O ne, doufám, že jsem to neudělala já. Tenhle smrad, to není z tohohle světa. Jak je to možný? Tati, Hanko, necítíte to? To je hrozný. Já to vůbec nemůžu vydržet. Máme malý problém s toaletou a já myslím, že to může způsobit paniku, takže a v nejhorším případě budeme muset nouzově přistát. O ne, co se děje? No, vy to necítíte? Ten zápach je dokonce i v kokpitu. Budeme muset možná nouzově přistát. O ne. This is your captain speaking. The lavatory is out of order. No tak jste to slyšela. Nouzově přistávat ale naštěstí nebudeme muset. Toaleta už není ani ucpaná. Tak to šlo tedy dobře, ale mám opravdu špatné svědomí. Musím s vámi mluvit. Je mi to hrozně líto. To jsem byla já s tím záchodem. No, to vůbec nevypadalo dobře. Ale už je ti lépe? Ale můj brácha se mi vždycky směje a mě hrozně bolelo břicho. Já vím, jaké to je mít mladšího bratra. Teď už je to s mým, ale trošku lepší. Já vím přesně, jak se cítíš. This is your captain speaking. Please get ready to land. Juhu, juhu, už přistáváme. Hurá! Tady ale vedro. To je úplně k nevydržení. Tak ještě musíme na jedno letadlo a pak už jsme v cíli a naše dovolená může začít.